Temná kapitola historie církve ve Španělsku. Katolická církev společně s kapitalismem byla spoluviníkem frankistického režimu ve Španělsku. V období fašistické vlády byli jednotliví duchovní pronásledováni za svou podporu utlačovaného obyvatelstva. Církevní hodnostáři španělského státu ani Vatikán se za tyto kněží nepostavili. Frankova Zamora, kněžské vězení. Ve středu ve 21:35 na CS Historii.